Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak. Ou. To by to mělo stačit. Takže mám 60, 120, 180, 240, 300, 360, 420, 480, nějakých 500 kolejí klasických, teď jdu dělat ty zlatý. A to přesně nevím, jak se dělá. Hej no, ale my bychom mohli už postavit, jakože něco nám tu chybí. Čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u dnešní porady a co je dneska na programu? Ukážeme vám pár změn. Jo, protože jak dlouho jsme tady hráli? 7, 6 hodin. 8 hodin? Já myslím celkově. No, 8 hodin. Od minulýho dílu, aha, přibylo toho tady fakt hodně, takže vám to teď... Ne, jak hodně? 15 věcí. Pár, musíš to říkat, já jsem to chtěl dát za úkol, ať to spočítaj. Tak jindy, příště. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme... dneska je úterý, 29. listopadu, 5 hodin odpoledne, tak stopky běží a jdeme ukázat. No, můžem. Počkej, že co je první? Jo. Jak vám ještě ti došlo, tak jednou z těch věcí je, že jsme dokončili tu Lennyho stavbu, kterou jsme stavili v minulém díle. A nebo počkej, můžeš ještě ukázat tabulku, ať vidí, co zmyslo, možná, že si všimnou. Spíš jestli to znají, co tady bylo na těch prázdných místech. No, říkám, ať jestli si vzpomenou, co zmizlo. No, tak si pojď vyspat, ne, ještě jednou. Tu nechám tady tu krávu. Se hodí. A to taky musela spawnout. Jo, ty si chceš vyspat. No, to víš. S tebou vždycky. Au. Tak čo vám ukážeme ten Lennyho dům? Jo. Takže... vypadá teda finálně takhle. A... takhle. Že takhle vypadá z té další strany. A ještě se zadu jak vypadá. Co zadu vypadá takhle. Byl to malý kofej, museli jsme posunout celou tady tu stěnu, aby to vycházelo. Tuhle a ještě jsme museli posunout tuhle stěnu. Kterou? Myslím, že oblok nebo dva dokonce. Tady ta zadní byla oblok a tady to ani nevím, že se přesouvalo ta boční. Že co pak tu je? Mailbox. Jsem ani nevěděl tu truhlu tady. Tady je krb, nebo grill, nebo říkejte si tomu, jak chcete. No co to je? Karp. OK. Takhle. Tu. Tady jsem dal schody, aby to nebylo takový výrazný ty přechody, tak... takhle jsem to trošku zjemnil schodama. Tam nahoře, jak to tam je. A tady jsme nahoře. A vypadá to takhle. Čili to je to, ta dokončení, to jsme dělali 24. Potom Lenny zase měl krátký náladu. Můžeš ukázat komín? No, komín. Původně tam měl dřevěný ploty, ale jelikož tam má zapálený ten, jak se jmenuje, ten červený shooter, tak mu tam ty ploty schořely. A tak jsem mu tam nakonec dal tamhle ty kamení. Ale jsou už nějaký věci prostě, co zůstaly. Potom měl kreativní náladu, tak tamhle prodloužil tu zítku. To je taky z toho 24. potom Lenny dolů. Mezi tím, co on dostavil ten svůj barák, tak... a potom teda začal stavět tamhle ten, toho 24. To byl jeho tajný projekt, nesměl jsem vůbec nic vidět. Tak to můžeš ukázat už vevnitř, ne? Jo, tak vidíš, no. A můžeš aj do kolečka to ukázat, jak to vypadá. A řekni, co ti to připomíná? Jsi říkal, co ti to připomíná, jak to... Jestli to určitě znáte... Harryho Pottera?
Tak od Weasleyových ten taky ten šikmý barak. Divnej. Divnej. Takže takhle je první patro, tu se jde nahoru. Druhé patro. Balkónek. Ale musel se tam zavřít. Ještě tam. Co? A jo, další. Paráda. A poslední. Káš. Jo. Pěkný. Pěkný baráček máš. Zase klasika sohroval, ani mě řekl, co staví, prostě něco stavěl. A mezi tím, co on to stavěl, tak já jsem něco postavil v trhlině. Teďka vám ukážu, co. Takhle tu. A tady je naše budoucí farma na vejce. Tak jo. Pojď tak počkej, nahoru. Já se chci podívat na kaktusy. Pak řekni, kolik tam je. Čili mezi tím říkám, co... 2, 4, 6, 8... No. 4, 6, 8, 10... 12, 16 taků... No, a nějaké kousky. A nějaké kousky. Takže teda mezi tím, co... Oni stavili ty své baráky, já jsem teda postavil tu farmu na vejce a... Potom ještě tady propil tu vodu, takže tady udělal takový pěkný vodopád. Dokonce to i vevnitř to svítil, dáze, nechápu na co. Proč chodíš rychle? Depstrider. A takhle. A já jsem tady potom ještě na konci udělal tady ty vodopády. To bych si měl dát, a ještě bych si měl dát všude mending. A tady jsem mu ještě udělal vodopády a propil jsem to tamhle vzadu s tou řekou. Tak. Takhle. A tady jsem to propojil. Ještě jak jsme byli v trhlině, tak jsme mohli ukázat to, že jsme už něco dodělali. Počkej, já to beru postupně, jak jsme to dělali. Čili to je tak. Další věc a potom ještě na konci, to už se Lenny odpojil, tak jsem ještě, že mě to už nějakou dobu skutečně iritovalo, jsem upravil tady ty naše startovací minecarty, konkrétně ten Lennyho, že byl šikmo, tak jsem ho dal takhle rovně. A je bylo stejno, že nějakou chvíli mě to tady iritovalo. Čili tu máme 24. Potom 25. To tady on rozšířil to dřevo tady kolem toho našeho vstupu do dolu, tady mu to tady ještě chybí, nevím, jestli mu to nevyzbylo nebo co? Ne, tak to je naproti toho koliku. Jasně. Čili to je jenom to? Tak. Potom jsme konečně toho 25. upravili tu levou věž, takže teďka jsou stejně velký. O ty dva bloky jo, jsme zvětšili. A můžu ještě něco ukázat? Nevím, jestli to máš zapsané, ale trošku jsem pohnul s touhle cestou. Jo, to taky dělá toho 25. a to nemám načepný čanky. Já si myslím, že to je pěkné. Jo, povedla se ti. Okay. A ještě pod... A nebo hej, to by nebyl špatný nápad. Pod 100 dát led a na to sleby. A jenom... A takhle to tam prodloužil. Čili to je taky toho 25. a... Potom teda toho 25. co už oni trošku nakous, jsme... Dodělali design spodního patra v trhlině. A to můžeme jít ukázat. A to je z toho 25. všechno a potom 26. což je asi nejvíc. To jsme tady nahráli většinu někde těch 6 hodin. No 6 hodin byl v kuse spuštěný server, čili takhle. To vypadá, už jste kousek viděli. Dolů, tady je vstup pro vajíčka k té mojí farmě, to jsem taky dělal já, to byla jeskyně, takhle jsem ji předělal. Až sem, tady to propadne, opry, a kdo jsi to vzal? To jsou moje. Co on sebou to hodí, já to je báze. Tak kdyby mi něco se zničilo, ne? Jo? A pojď to ukázat, ne, jak to vypadá. Já všechno, a takhle to teda je nadizajnovaný. Konečně to je hotový. Takhle. A to jsem začal dělat schodiště, ale ne, co to děláš, ty to tady ničíš. Ale... Ne, tak já tu nechci mít úplně schodiště, oni se tady, tu stejnak nic nebude, tu budou jenom kravy se past. Au. To je věc. Au. Au.
Ty musíš tady do mě furt šít. Tady možná ještě potom prodloužím ty schody. Bunny hop. Co? Hele, trávu tu musím dát ještě. Chtěl by to. Čili to jsme měli všechno z 25. a ta teďka 26. takže... Puh, asi začneme nejdřív tady, ne? No. Takže jdeme zpátky nahoru. Au. Au. No, 26. Lenny zase trošku rozšířil naši vesničku a postavil, který jsi to postavil, jo, tenhle ten baráček, stejný design, zatím tam nic vevnitř, psal jsem se ho, druhý patro nebude. Nebo rozmyslel jsi to? Zatím nevím. Potom, počkej, já se podívám, co tady všechno je, jo. Potom Lenny stavěl... Já jsem si stavil jeden svůj velký projekt, ale Lenny mezi tím dělal všechno tady to, že udělal tenhle ten baráček a potom udělal... Co je to, že jo, tamhle. Dělal jednu dlouhou cestu, ale je to tady ta cesta a asi tušíte už kam vede. Tak. Ano, vede ten spawn. Až takhle. Tady udělám most, který se mi nejmrtě líbí, ten most, takhle. Vázen. Jak ti vůbec nemoc napad? Inspirace nebo? Inspirace. Ale víš, co mi to připomíná? Most. Bradavice. A takhle co? A... Prostě až na spam, který už tam dál, co vidíte. Tak já myslím, že to asi nepoběžím až na konec, ne? Ale tady můžu vyjít na kopec a ukázat. A tam vidíte, že se trapuje tam na to. Čili to je taky toho 26. potom... Nevím, jestli se portneš, ne? No. Tak portuj. Že ještě tak ukážu z druhé strany most. S obou strany je stejný, a mi to se mi líbí. Ten se ti fakt povede na most. 26. Jo. Čili tohle máme, takže to Lenny stavil trošku v lese. A postavil. Jo. Tam už to dál co vidíte, že tam něco hoří. A postavil. A dáme ty dva baráčky, když ten druhý vzadu jsem mu trošku pomáhal. A tady ten první postavil sám, a Lenny, co to je? To je taková druhá kovárna. Láva prostě, no. Kle a... Chtěl jsem tu dát ještě jednu kovárnu jenom skrz toho důvodu, že tam je píla, dřevorubec, tak jsem měl chtěl mít poblíž kovárnu. Jasně. A jestli chcete stejnou kovárnu, tak vám můžeme dát do popisku odkaz na video. Jestli ho najdu. Jestli ho najdu, tak to je z historii, ne? Tak a potom to je ta druhá budova, se kterou jsem Lennymu trošku pomáhal. A Lenny, co to je? Je to... na Bradavické nádraží 9¾. Takhle. Tady jsou nějaký čekárny, tady u Kika, kde dostanete lístek. Tak tam, co to máš? Enchanted book. On si bonus enchanted, když jsi to vzal. Co je, jsem enchantoval, dej mi to. To si musím dát ještě na chestplate. A tady, se to tam musí osvítit, no ale... Tady takhle, a tady, já jsem stavil tady ten tunel, to je můj design tohleto. Takhle vypadá. A tady takhle povedou koleje k jednomu mýmu velkému projektu. No asi už tam můžeme jít, protože tady to je poslední věc. A... Lenny, čekaj ještě, jenom. Mně se mrtě líbí tady ten pohled, takhle do toho tunelu, to je mrtě hezký. Prostě. Kde seš? No, na začátku tunelu, pomalu na konci. Tady. A tu je něco proskleného. Tady taky povedou koleje. A tomu se dneska budeme věnovat v tomhle tom díle. Těm kolejím.
Takže... Tu já půjdu takhle dolů, abyste nevěděli, co tu je. Hej, takhle dolů, ale tam to ještě není hotový, tam to ještě musíme vysušit. Kromě však pojď nahoru, kde se to dávám za projekt. Tak počkej, tak rozbijem dva skla, ne? A nebo to... Já nemám suktač, ale. Jo, mám? Já nemám u sebe. No, tak ne. A proč nerozbijem podlahu? Nechci se nechám učit. A mohli bychom tu dát dveře. Počkej, tak na co to obcházet? Na kudy chceš jít? Ale dva skla neuškodí. Stejně tu můžem dát dveře. Co dveře? Ach, je trošku škoda, že je noc. Ale to je jedno. Koukám, že tady má toček na rozdávání. Že tady s ním mám takhle plejtva. A tamhle vymyslel, že osvítíme to, jak se to jmenuje, dno. A uděláme to tímhle způsobem. Slow a glowstone. Na zdraví. Díky. Já to vezmu na kopec rovnou. A to je teda kompletně já, můj projekt. Jaskyně. Kde? Čekaj, já si chci natočit, kde seš? Aha, tu seš. Jde něco zajímavého. Nevím. Doli? No, o tom jsem ti mluvil, to bylo to překvapení, o kterém jsem ti chtěl říct, no. To je vůl. Já jsem to měl vypočítané. No, tak teďka mě potný, prosím tě, nahoru. Tak jo. To je vůl. Jem, že já mám bloky. Yeah. Máš bloky? Jo. Tak, nahoru. To tu musíme proskoumat. Ježišmena, to jsem si chtěl nechat nějaký speciální díl, ty doly. Jo, tam je totiž přístup někde z povrchu, tuším. Kde to bylo? Jo, tady je ta díra na ten povrch rovnou. Ach jo. Proč já? Proč to dělal? Co? Tak. Ty vám spadlo žou. Ten blbec! Pust to! Čekej. Oni aspoň portní teda. Jo, díky. Kdyby jsi skočil dolů. Kudy nahoru? Já mám zase někdo má lopatu, co? Lopata je pro sraby. No právě, tak proč ji nemáš? Tem. Ty mám sebou tahá sandstone, tem. Ach, hlavně jsem si tu trhinu chtěl ukázat z hora, no to je jedno. Jak už jste viděli spoda, narazil jsem ani náhodou, jsem si tady prostě hledal místo, kde postavit ten svůj velký projekt. Ještě tak nejde, říkej to té. Bermudský trojúhelník. No, možná to trošku jako trojúhelník vypadá, sakra co je za stole. Ach, koji nahoru asi nejlíp. Kudy? No, kudy? Tudy. Já mám feather falling, takže. Já taky. Aspoň to doufám. A já mám. Au. Teď máš feather falling. Nemůžeš udělat prostě schody normálně. Čekaj tě, portnu. Ok, tak. No. Tak. Už běž nahoře? Jo. Tak. To je prostě potom portní. Viděl jsem to. Přesně na co jsem říkal. 18 minut a že jsme to ani neukázali všechno. Víš, teď je teda poslední věc, ale... I tak. Tak, už tam budeš?
Já už tu jsem. Taky budeš. Je, díky. Takže tady. Takhle. Tady mě tady udělá to osvětlení a já jsem postavil. A dáme to osvětlení dole a což to některý vás došlo, co jsem postavil. Ano, postavil jsem přehradu. Či takhle. A tady koukám, že není osvětlení dolů, no to je jedno. Co jsem se dodělal. A takhle teda vypadá zepředu. No to je zhora a takhle vypadá zepředu. Co jsi našel? Já jsem potapím. V přehradě? Jo, a hodil jsem fíčko do přehrady. A takhle vypadá... Hej, ono... Hej! Čo? Předu, dívej no. Se na tu přehradu. Já jsem dole, ale... Kde a dole? Koukám na přehradu, v moři. No, tak... A takhle vypadá ze předu ta přehrada. Ne, já jsem tam hodil slípku, jako vejce, a ona se tam to... Spavnula? Jo. Takže teda takhle vypadá, říkám, je to kompletně mý projekt. Tutoriál na to, jak to přesně postavit takhle, dám do popisku videa. Tak, já jsem doplavu, já jsem tam rychle. A doplavu se až dáme rovnou na břeh. A jak to obraz neznám, tak se ke mně jenom potom porne. Že? A říkám, jsme se takhle vyvinovat tady tomu, že to chceme zbavit vody. Co, Lany? Tak. Tak jestli chceš, tak se portni. Kde jsi? Na skle. To jak ses tu dostal? Přeplaval. Tak a tady někde tuším je ta díra. Jo, tady je. Hop. A co kdybychom to udělali v duhové barvě? Co? Myslíš to sklo? No. A jako to jsem. Jaký sběratel kytek nebo co? No, tak. Já si myslím, že asi skočíme udělat koleje, ne? Nebo já nevím co. Asi ty koleje, ne? Tak. Kde seš? Tady. Haló. No, možná se asi mute. Báze. Ne, já jsem byl... Co? Co to? Jsem tam osvětlil to nástupiště. Jo. Kaj jdeš? Trsko. Tu? Tady je víc než dost. Chceš ho dát? Nemusíš. Teď tak. Já nevím. Jo, počkej, já vím co. V našem baráčku, v tom prvním, by v jedný struhel mělo být celkem dost majet. Tak jestli vezmeš a naházíš prosím ti do farmy. Já si dělám takto takový pěkný okýnko. A tím skočím do skladu udělat ty koleje. No a k čemu ti to je, ne... a na co chceš mít tu farmu? Na vejce. Na vejce, já myslel, že na masu. No na masu bude další. Někde jinde. A kam to koukám. A tady už je 22. Tak. Doufám, že to naházím správně. No jenom na stěnu to prostě hodíš naproti stěnu. Co na tom chceš zkazit? No jo, ale jestli jakože, no to je jedno. Co? Však oni ti spadnou do toho, ne přece. Do čeho? Do... No do té vody to... spadnou. No. A to je naspal. Jo. No. A tam nemůžou utéct dole. Ne. Teda jestli se něco změnilo, tak ne. To zjistíme. Daleko nezdrhnu. Tak. Potřebuji krafťák. Z 16 vajec je jedna slepice. Fakt? Jedna mi teďko. Jedna teďko umřela. No už tady jsou aspoň dvě, oni vyrostou. Třetí. To Kingpin jsem tady udělal na schvál. Čtvrtá. Pátá. Teď to je trošku lepší 6. Hoj, teď se spawnuli dvě, ne? Ne, jednou.
Hotovo? Ne. Nesmíte jít shift. A ty vlaky spadnou do hopru. Aspoň s tím, že to funguje. Kolik? Já nevím, asi 10. Asi 10. Nechtěl jsi kolejnice? Řekl, že máme, já se jdu teďka dokraftit. A tam dole není krafták. Proč tam není krafták ve skladu? Nevím. Tak můžeme ve skladu krafták. Tak. Tak. 61 iron bloků. Fakt? Kde? Tak. A šejze. Tak. Tak. Ou. Měl by to mělo stačit. Takže mám 60, 120, 180, 240, 300, 360, 420, 480, nějakých 500 kolejí klasických, teď jdu dělat ty zlatý. A to přesně nevím, jak se dělá. Hej no, ale my bychom mohli už postavit, jakože něco nám tu chybí. 48. Jako, musíme si přetočit předvánoční díly. Předvánoční díl? Nebo ty chceš víc? No jako vánoční, jako třeba, nevím, jako takhle vánoční speciály třeba. No, vánoční speciál bych dal nový den, ne? Na štědrý den. No tak jo, ale co kdybychom postavili adventní věnec? Jako Pedro? No. Navíc advent už byl. Teďka. No já vím. Já vím, že jsme pozor, proto ti to říkám. Já ne, tak. A jich nedělá vánoční, no ta adventní věnec, tak spíš zkusím ozdobit ten strom, co je na tom tržišti, co ty na to? Spíš ozdobit ten, ve speciálu. Jo, že tak vydám speciál, třeba timelapse. Já si najdu nějakou vánoční hudbu a v tom timelapse ozdobíme strom, co ty na to? Tak jo. Jo, je tu kravťák. Kde? Kde je kravťák? V tom... No v čem? V čem asi? Má ne, kde teďka seš? Ve skladu. Aha. Je počkej, když seš ve skladu, vezmeš tam prostě písek nebo štěrk nebo něco, čím se dá vyplnit, aby jsme se zbavili té vody. Štěrk nebo písek, štěrk nebo písek. No, písku máme málo. A štěrk? A štěrk. Kobl, kobl. To vždycky měl být tam jaký flint? Ale nejsem si jistý. Je tam? Jo. Kolik? Pět... Jo, to je kobl, co tam dělá kobl? No, čtyři, skoro pět staků. Jo, by to stačí. Tak, jestli chceš, tak se pojď, já jsem v tunelu. Jak často můžeš měnit skiny? Já nevím. Vždycky to by to mělo jít každý den, ne i. Nevím, že bych si udělal vánoční to. Počkej, já jdu rovnou pokládat ty kole, chceš tato sklo? No. Já to vidím všechno. A že bych udělal to, si vánoční skin? Jestli chceš. Tak, ne, to je všechno, co bychom měli mít. Já jdu pokládat ty kole. Tak. Ou, oh, to je nějaký rychlý. Tak, počkám, já potřebuji vlastně jenom dva bloky. Jo, teď se nemám moc těch dostat. Hop. Ne, já jsem se zase zapad. Tak, dobře. Takový dá sem. Počkám, co zase dělám. A jak ono se to staví? To musíte mít tyhle a tyhle klasické koleje plus ty žluté. Dáte tuhle sem. No i se vlastně můžete dát už taky klasickou, tak. Tuhle zničíte. Dáte sem libovolný bod, třeba kobl. A... Vy mám tlačítko.
No to je jedno, co to dělá potom. Můžete sem dáte tlačítko a to jenom čup, cvaknete a jedete. A teďka jedete tohle, tak. Jak daleko mají být od sebe ty žlutý, nevíš? Nevím. Jak tedy to nevíš? Ne, tak já budu dávat třeba takhle. Čekat. Ho? Tak. Tak. A ty toče nejsou vidět. Další dáme třeba sem. Hop. Hop. Tak. Koukám, že jsi tu díru neopravil a ještě jsi mi sem dal torče na to. Proč jsi dal ty torče? Tak, bo tam byla tma. A jak tady to vlastně potom uděláme s tím osvětlením v tom tunelu? Co sem bude ještě dát? Tak na kraje do toho tunelu to a přemýšlím, jestli nedám, nevím jak to bude ještě. Kasika. Počká, si tady vezmu, co si vezmu. Jo, už došli, takže tohle. Se děkuji, možná udělat zbytečný most, no to je jedno. Jak to je tobě? Tak to bez randa. Ani? No. Je měla zpráva. Jaká? Nemám jak dát ty torča, že musím dát vedle těch kolejí. Nemůžu je schovat pod to. No, dáme takhle. No tak to nemusíš teďkom dělat, tak to dáme takhle a potom můžeme pod tím udělat to. Prostě, že se tam s takovou sto. Tak v tom tunelu se mi to dařilo schovat, že tam bylo sucho, ale tady bohužel ne. Tady to musí být takhle, no. A bojím se, že mi ani ty torče nevídou. A já mám ještě krec tomu a to. Co to je? Pokladám štěrk. A nemyslím to. Jsem měl z nějakého důvodu 10 FPS. Nevím proč. Tak. Jsem tu. Tak. Co mám dělat? Hej. Já si budu muset dát tak a... Co začal stopit, co? Jo. Kolik toho štěrku ještě máš? Dost. Ujde to do konce? Ke mně? Snad jo. No tak to odkopeš. Tam viděl potom už mělo být roticky v pohodě. Ahoj. Tak jo. Kdo jste šílený? Lani. No? Jsi šílený? Co? Jak ten čas letí? Za měsíc? Tam člověk pomalu bude připravovat na oslavu Silvestra. Přijde ti to? No? To ještě, že jsi mi připomněl. Proč? Jsi něco zapomněl, ne? Ne, že zapomněl. Ještě nemáš dárky. Ne, jako, jak budem točit ten speciál? No. No tak to, jako... Těší na Silvestra? Co? Těší na Silvestra? No, jako taky silvestrovský speciál. Jasně. Že tam třeba jakože... Co? Máš už nějaký nápad? Hele, já jsem se tu uzavřel, sakra.
Tak já ti pomůžu to odkopat. Já mám lopatu na rozdíl od někoho. Není tam už nikde voda. Ty ono to tam... ještě voda. Říkal, že jsem se tam zazdíl. Kle, je to až do konce? Spadl mi blok kajsik dolů. Je to má. Ano, ty jsi to musel zebrat. Nic nemám. Mám akorát štěrk a hlínu. No tak se tu dá hlína. Se opravdu na kameru. Nebo nevím, jestli se ti chce letět do skladu. Ne. A pak, že máš lopatu, že jo? Aha. Voda. Mhm. No, tak já zatím položit kolo, co je tady. Tak. No a pak tady bude tak rozsvětlený houstounama. Že tady položíme ty kolejky, kolejky. Nevím, jak to je přesně. Nevíš, jak to je přesně? Ne. Jo, ty koukám, co se stavíš, co vzadu? No. Kdyby tady nebyly ty kole, tak já se prokopil, abych se na to nemohl dívat, já se tady totiž takhle nudím. A? Venko je noc? Co oni je zaregistroval? Počkat, to už je zase noc? Kolik toho ještě zbývá? Tu toho ještě dost. Lol. Lol, mě tady chybí sklo. Kde? To by už došlo? Ne, jsem tady zapomněl jednu řadu zrobit. Jo. No, nechceš někdo je pod námi a dát je třeba nějaký sklo, abych ti mohl pomoct? Pachaj, to je popadá dolů. Dobré. Tak nejdřív asi postavíme ten řádek, ne? Ty řádky dva, tři. Tak. Dobré. Tak. Škoda skla. Tak já když tak zavírám střechu, tak. Jestli chceš, tak mější pomalečku pokládat zase štěrk. Počkej, já ti ho hodím. Tak, hodím ti štěrk, OK? A? A, víc toho nemám. To co teď? Že bychom dali aj dost nahoru, glowstone, jakože do té střechy. Jestli chceš. Tak ještě taky jdu tu druhou stranu, jo. Jako sluchátka váš muší, už se zvedej. To se dělá hrozně blbě. Jestli to tam dáš někde do toho. Tak. No tak ty těch nabojíš, co ještě budeš potřebovat. Jo. Tak si jistří do peněženky, kterou si necháváš doma, jo. Jsem to úplně zapomněl hlídat, jo. A to je jedno. Jako jsi normální. A jak to máš na tom schodišti, kolik to tam je? Ty dej tady klec, jak máš tady, ne? Tady je... Aha, už došli spolu, aj. Počkej, já to tu ztrácím už. Takhle. Já myslím, jako to máš ty. Jako doma, bude tam leta na dvě věci, jako. Třeba ve škole. Ještě. Máš potom ještě nějaký sklo? No, poslední 12. Já mám ještě 40, no tak. Já nevím, jak to tam mám dané. Takhle. Jdu teďka podle tebe, takže. Počkej, já se vám jdu podívat dozadu. Na ty schody nevím, jak to tam je dané. Počkej, já se vám jdu teďka podívat dozadu. Vydrž. Máš to tam. Jak začíná první schod? No, přispíš před tím schodem, jak to tam je vysoké. Čtyři bloky. Jeden, dva... A na čtvrtým je strop už teda. Dva, tři, čtyři... Potom to je vždycky čtyři, akorát, že to...
skoro jakoby blok nad úrovní těch stone bricků. Takže jakoby to mělo být vysoký 5. Káš? Uděláme ten díl trošku kratší zase. Máme 38, 39 skoro tak. Proč? Ony. No? Proč? Tak, bo ještě musím něco zrobit. Jo. Jeden, dva. Tak to? Jeden, dva, nábečky. Dva. Ano, šlo mě sklo. Tři, čtyři, pět. To je pět vysoké. Jeden, dva, tři, čtyři. Ne. To je vysoké, 1, 2, 3, 4, 5, to je 5 vysoké. Jeden, jo, to je 5 vysoké na těch schodech, tak to je dobré. No tak asi půjdeme pomalu tam. To ukončit? No. OK. Dobré. Tak, i to jsme udělali, no. A zůstalo no. Ještě celkem dost kolejí, a mělo by to vystačit. No, pěkně z toho sečtu, dobré. Což tak potom ještě opraví, jo. Je zatím teďka provizorní. Tak jo. Dobré. Tak. A já nevím. Ty teda teďka půjdeš už? No. Ale ne, jako ještě se musíme dohodnout, jako třeba z kdy na ten udělat vánoční speciál, tak. Tak. A na ten silvestrovský speciál bych chtěl něco použít. Jak to víš? Napadlo mi to jen tak. Nejspíme se ještě. Tak. A tak, dobré. Takový teleporty. A pěkný. Tak. Pojďteš tak sednout. Tak můžeme? No. Tak lidi, jak mi to teda bude řek, ukončíme. Děkujeme za schýmití, doufáme se vám to líbilo. Pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme a... Máme, že jsme to dneska bylo o ukázkách těch novinek, co jsme tady nahráli někde za těch 8 hodin od minulého dílu a... zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.